Takže lidi, tady Kogi a já vás vítám u našeho dalšího dílu Single Prile Let's Play naší druhé série a je to čtvrtý díl. Takže jak vidíte, je tady docela tma, tak já se půjdu asi vyspat. A zatím vám tady budu povídat nějaký informace. Takže jak určitě víte, tak včera proběhl livestream na podporu Tikovce, jak už jsem prostě dával informace ve videu. Takže pokud mě koukáte pravidelně, tak určitě to víte. A na mě zombíku. Tak zabiju. Tam. Vybralo se neskutečných 79 tisíc korun a to ještě není úplně finální částka, protože vlastně peníze, které se posílaly přes účet, nebylo jak možno jakoby indikovat, takže prostě se neví, kolik přišlo peněz dohromady přes účet. Takže to může být třeba, já nevím, dejme tomu třeba 90 tisíc nebo tak. Au. Takže to je fakt určitě super, super číslo, že Tikovec si bude moct koupit nějakou tu novou hadici a pak třeba odbornou péči. Takže teda super a je to fakt neskutečný číslo. Já jsem netušil, že vybereme tolik. I Tikovec byl z toho překvapený, což takže jsem strašně rád, že se tolik vybralo. Tenhle ten díl bych rád věnoval jak Tikovcovi, tak Aceovi, který vlastně zorganizoval celý ten livestream. Vlastně poskytl server pro webové stránky a vlastně jeho tým, co vlastně pracuje u SMS hostingu, nakódoval web, prostě udělal potřebné skripty, design a tak. Prostě bez nich by se to asi nikdy nebylo uslyšený, nebo nebylo to na takový úrovni, jaký to bylo. Takže moc vám děkuju a asi hlavně tobě. Tak jo, tak se vrhneme teda na ten ostrov. Tady se roste, to roste obilí. Tak. Takže my to tady upravíme. Já bych rád dal tyhle ty kravinky. Ty sleby. Jsou to sleby, že jo? Yeah, on nefunguje Minecraft, já nemám skin, já jsem Steve, já nejsem Kogi, já jsem Steve. Takže ahoj lidi, tady je Steve, a dneska si postavíme baráček, Tak, tady mám nějakou díru, to se mi nelíbí, to bych taky mohl zadělat. Ty, já tady skoro nic nemám, co? To mám tady písku až moc. Kaktusy, kosti, sídy. Tak. A mám tady někde nějakou hlínu, tady dám hlínu a teď zadělám tyhle ty kostičky, protože mi tady opravdu vadí, abych nespadl. Chtěl bych se propadnout. Vypadá jsem ještě poslední. Tak, a co tu máme? Máme tady uhlí a co by zase mohli vypálit k jídlu? Ale tadyhle máme ještě nevypálený maso a ne, vlastně my si vypálíme písek. A udělám si teda ještě jednu pec, mám tu rozkamenu a uděláme si nějaký pece. Tak. Bude nám stačit 4, ale jo, to by nám stačit mohlo. Ale máme docela málo uhlí, takže nevím, jak to bude s uhlím. Nemáme málo uhlí, tyjo, tady jich je, co to melu? To je neskutečné, tak hop. Tak, dáme to takhle po 16. 1, 2, 3, 4 a semka dohodím a vás jí přetáhnu tu pec, až to tu máme pěkné v řadě. Tak, jak bude to víc, tak dáme tady to taky víc, takže počkej, jak to hodíme to po 16 taky všude. Budeme potřebovat písky na ten náš ostrov. Předem upozorňuji, že byste mě asi ještě neviděli moc stavět, takže upozorňuji, že moc stavět neumím, abyste se nedivili, že stavím nějaké obludy. Pokusím se něco pěkného postavit, ale fakt to nezaručuju, protože moc mi to stavění nejde. Ale uvidíme, třeba se to v tomhle díle povede. No, v tomhle díle ne, v téhle sérii. Tak jo, tak tohle dáme vypalovat. A já popřemýšlím, co by tady mohl dát ty bloky. Jediný, co má, tak je senak dřevo, takže
Mám tady hodně těch slevů, který by se mohl dát kolem ostrova, že já myslím, že by to teoreticky šlo uskutečnit tak, jak jsem si myslel. Mám tady vlnu, nemám tady moc těch věcí, rád bych třeba ty brikový. Jeden jsem to chtěl říct. Prostě víte, takový ty briky. Netrbriky, ou, už jsem na to přišel. Nevím, bude to vypadat dobře, že to takhle bylo obskládaný kolem dokola. To bude taková, takový ohraničení našeho cool super pozemku. Ani nevím, jestli mi to vystačí. Na to padlo jsem předtím, že moje dřevo, co jsem měl. Tak. To mi nevystačí, OK. Takže budeme muset jít někam nabrat třeba, hej, tadyhle ne, tady nebudeš. To ne, teda to ti nedovolím. A čím to bude nejrychlejší? Vy to zase kerku, ale vím, že to ještě si pamatuju, když jsme šli nejrychlejší krumpáčem. Tak. Hopla. Ale, já tady mám dřevo. Mohl bych si pomalu začít přenášet věci na ten ostrov. Protože mě už nebaví sem furt lítat. To zase budu muset jít těžit dřevo. Hop, hop. Tak jo, teď to má zase moc, nevadí. Aspoň budeme mít dostatečnou zásobu. Jinak pokud bych se vám zdál, že jsem trošku ospal, jak jsem před chvílí stával, takže omlouvám se. OK, jdeme dál. La, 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 la. Tak já dneska jsem vydal soutěž, akorát, že kvůli, neuvědomil jsem se, že YouTube indikuje to tak spam. Takže většina právě tam náš jako spam, což nevadí, teda oni tam stále jsou a nesmažou se. Ale měl jsem říct, tam tak chtěl jsem říct, abyste, když budete psát to, že jste se účastnili té soutěže, teď, když už to tam napsat, jak už tak nechte, jenom s tím, že soutěžíte s tím obchodem Boostermanie a na konci nic, ale když tak pokud na to koukáte, že jste se nezúčastnili, tak když tam připište ještě vaše jméno, což teda nějaký lidi na to přište, začali to tam psát, já jsem na to zapomněl. Já se omlouvám, já jsem tam teď taky upravil, takže nově už tam je napsaný. Se omlouvám, asi ho napiju. Tak jo. Takže já to vidím tak, že já teďka budu se muset najíst. Už to mám takhle v sobě. Takže se nějaký divný zvuky, bojím, bojím. A co jsme to teda chtěli jít udělat? Chtěli jsme jít... Ono tady ještě. Tak. Ostrov teda úspěšně osídlen zatím. Je tady teda, je to taková nějaká hora. Hora ve vodě. Že budeme moct kopat dolů pěkně a udělat tam nějaký těžební důl. Po případě si takhle pak uděláme spodem nějaký vozejk vžít a tam dojedeme dolů. Do dolů. Taky jste mi říkali, že vyrovnám tuhle tu vodu, takže v nějakém díle nebo až budu prostě offscreen, tady vyrovnám tuhle tu vodu. Protože to není moc pěkný, co máte asi pravdu. A rád bych se taky podívat do netheru, takže si budeme muset najít nějaký diamanty a vykopat si obsidian a jít do netheru. Takže já už nemám momentálně úplně žádný dřevo. Takže já bych asi skočil na nějaký dřevo. Máme tu železo, máme tu tyčky. Tak. Takže sekerka. A ještě něco potřebujeme, sekerka, lopata, lalalala. Ne. Ano, proto skočíme potom. Já teďkom zkusíme najít nějaký diamanty, jestli nenajdem. Tak ještě si udělám jeden krumpáč. Tak. Jo, pak bychom si mohli udělat nějaký enchantable. A takže z toho potřebujeme diamanty. Tak.
A já bych se mohl pořídit ještě minimapu. Nevím, abych věděl, kam mám chodit. Jo, tam to ošklivě brumlá. Tě, já jsem to pojmenoval. Jo, a já nemám torčky. Vrať se, dáš torčky. Ňupe. Tak jo, vezmeme si ještě torčky. Takže máme tady takhle. A uděláme si torčíky. Tak, to by mohlo stačit, teď si nechám tři koaly, kdyby náhodou. Hola. Tak. Byl jsem vůbec pořádně v té jeskyni tady, že tady na vůbec osvětlení, tyjo, co jsem tady dělal? Už tady vidím, jak se propadl někam. Tak, někdo mi psal, že... Jak jsem se díval, že 16 spawnou ty přišel, jak to jsem neviděl, jak nějakým čísla, že na BL8 už se nespawnujou. Tadyhle, vidíte. 1, 2, 3, 4, 5. řádek, tak tam je BL, tak podle toho to se prý spawnou. Tyjo, ten Minecraft net, to je fakt něco strašného za poslední, tyjo. Týden, to furt padá. Minecraft net furt vypadne, ale aspoň, že můžeme nahrávat, takže nám to nějak nevadí. Sice jsme momentálně Steve-ové, ale co se dá dělat? Wow, pozor. Ha, kdo z koho? Ninja. Jsem lepší, co? Než ty, haha. Tak. Já jsem tady vůbec neprozkoumal ty jeskyně, koukám. Jsem tady snad pořádně ani nebyl. Tak jinak už jsem doma, takže už tenhle ten díl není od Streamaxe, takže by to neměl být šum, protože jsem tam měl počítač hnedka u mikráku, takže tam trošku dělal bordel, nebo nepořádek. Tyjo, tadyhle je to hustý. Teď spadne gravel, jo. Vypadá to docela nebezpečně, au. Au. Au, au, nevím odkud, nevím. Toto je neskutečný, tady taková džoura. Jak jsme hluboko? 29. Už jenom slyšel, ty za mnou chodí, ne, ty už, pomáhat. No, jo. Uchni. Co, kámo, taky pojď buchnout, co? No, pojď. Hele, css, bau, bum, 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 bum. Ha, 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 ha. To vede to tady, to je neskutečně. Oh, oh, aaa, bumbolc. Bojím, bojím. Hajá, já, bum, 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 bum. Tak. Jsem tady profesionálně položil iron. Tak, jsme v hloubce 12. Tady by mohly být diamanty někde, co myslíte? Hele, redstone. Můžu si postavit něco krutýho z redstoneu, umím maximálně tady navíc dveře na páčku. Takže redstoneu se radši vyhneme. Ale mohlo by to být něco zajímavého, tady to vidíme zlato. Takže to se nám bude hodit určitě na ty koleje, až budu chtít stavět. A ah, tadyhle hustý, tady to máme obsidian, takže tady si můžeme pak nabrat na portál. Asi koupneme stejný nějaký profesionální diamant. Tadyhle láva akorát. A co diamanty nejsou? Samý redstone. Tak, konec tady, tady trošku, protože já mám teď vždycky tendenci nacházet diamanty u lávy. Nevím, jak to. A asi, že bude to nejspíš způsobeno tím, že v této hloubce byly diamanty a láva taky. Tak. No dobrý, a když už tady je ten reston, tak by tady měly být ty diamanty, co myslíte? To jinak se mi strašně líbí, jak z toho restonu a koalu a tak pro mě padají ty expy, nebo když třeba vypečete plnou pec, když to tak řeknu, třeba stonem. Stone máte taky docela dost expů, což je taky hodně super. A dá se takhle krásně nabírat expy, takže za chvíli máte v podstatě 30 level, což je teď kondově, že jo, pokud někdo neví. Což je vlastně maximální.
Myslím, že ty knihy jsou kolik 3x3, no tak nějak. Vlastně na každé straně měly by být 3. Pak otestujem. Tak, co tady je zajímavého? Zase redstone, no, no, to mi nechcem, ale. Nevím, tyjo, ten gravel je fakt ošklivý, ten se mi vůbec nelíbí. A tam se za náma plazí zombík. Diamanty. Tak co? Hej, diamant. Ani. Prostě mi ho snad nenajdem, ten diamant. Pak budu muset asi offscreen a nějaký najít a pak vám to ukázat, jak jsem to pěkně našel. Ale já věřím, že to tady, když tady pořádně prolezem, že tu najdem diamant. Torč, tak. Že tadyhle pan zombík. Tak, OK. Tak, jdeme se kolem trošku dál, jestli jsme něco pěkného nezapřehlídli. Tak, zase železo, to mám rád. Jinak zjistil jsem prostě, já jsem zkoušel natočit další díl taky to, zjistil jsem, ten taky není nic pro mě, takže taky natáčen nebudu, budu točit tohleto, takže si vymyslím nějaký nejspíš jinčí trošku pořád. Ten taky fakt nějak nebavil, takže já nechci hrát to, co mě nebaví, takže omlouvám se. Tak, zase redstone. Ach jo, chci něco normálního, chci nějaký diamanty, no tak, pojďte. To tady bude nějaká jeskyně, ne? Tu slyším ty mršky jedny. Tu mě dostám. Já vás slyším, nebojte se. Já vás najdu. A vy tady jste někde schovaný. A vy tady na mě čekáte a abyste mě vybavili určitě. Jsou tam určitě na 100%, ale... Moc tma. Hele, zlato. Takhle obejdem, třeba budem mít štěstí a nejdem nějaký diamanty. S čím bych teda asi moc nepočítal. Já vždycky diamanty nacházím na multiplayeru, tyjo, a na singlu, to nikdy jsem je snad nenašel ani. Za to někdo nějaký fígle. Fígle na hledání diamantů. Tak. Tak, pěkně šup. A jdeme vykopat zlato. To je to docela je, co? Ale redstone. Wow. Vím, mohl natýct na hlavu redstone, ta redstone, láva. Tak. Sváně chvíli pojedu takhle rovně. Jestli tam sváně najdu nějaký diamanty. A láva. A nic prostě, to je. Hele, redstone. Pak jsem taky měl někdy podnikovou výpravu za emeraldama. Protože se nachází v horách. Chtěl zkusit tam bugit najít. Tak by musel být špatný. Takže... Tady prostě není ani kousek diamantu. Železo nechám být. Tak. Tak. Nic tu prostě není. Není. Tak, tady je nějaká zase super tajná místnost. To tady to prostě někdy musí mít nějaká jeskyně. Nebo nějaký dungeon, to není možné, aby to tady takhle vrčilo. Kde jste? Musí být tady někde tady, ty. On to není už vidět, co by byly lidi ty čísla. Nejsou, to bylo nějaký verzi. Z
Tak, zakřič na mě, pořádně, no, jestli. To na druhou stranu bych řekl. Že byl pode mnou? No, tak pode mnou je tak maximálně láva. Vy jste někde tady, ale kde? No tak. Někde tu musíte být. Jaký jsme hloubce? 10. Au, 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 ne, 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 ne. Bojím, bojím. Je, yeah, to další, tyjo. Je to nebezpečné. Kde jste vy zombíci jedním mrškovatý? Tak, a teďkom tady najdu diamant. Ale tady někde budou. Tady někde budou, ale ne ty diamanty, ty zombíci. Vůbec nedušme se to nade mnou. Jestli je to nade mnou, pode mnou, přede mnou, a vůbec nevím. Ono to z někdy by byly odšut, ty ale... Je tu někde něco, co? Jsme se daleko, že tady ne. Tak bude zase láva. Čekaj, co bych tam takhle kopl? Bych se dostal nad úroveň ty lávy. To tam bude nějaký cool jezero. Musím moc, ne? To je tady. Všídlo hloubce jezero. Je tu něco? Je tu něco? To... Au. A přišli jsme do krumpáš, to není dobrý. Vrátíme se. Taky jsem chytrák koupil tím železným, že jo. Tak, já se vrátím domů. Vyložím si a ukončíme tento díl. Možná ukončím ještě dřív, protože se blížíme k našemu osobnímu. Tak, kudy jsem přišel? Ježíš Mario. Hop. Tak. Takže tudy. Hop. Tudy, tudy. Tudy, tudy. Diamanty jsme prostě v tom díle nenašli, takže já budu muset hrát offscreen, abych si to našel. A nějak si to naznačit, tady je to zase ten pan Creeper. Pochni. Tak. Jak vidíte, tak tady jsme ještě nebyli. Takže tadyhle půjdeme pak až tak potom, nebo až půjdu v offscreenu, tak se tam kouknu. A my se teda musíme někom dostat nahoru. To byl docela sranda, protože já mám docela tendenci se ztrácet. Docela velkou tendenci se ztrácet. Hop. Ježiš! Ne. Uf. Ale jo, jsme doma. Takže super. Hopla, hop. Ne! Zase jsem šikovně spadl. Ale, no tak. No tak, kogíku, nespadej, nepadej. Tak. Tady to je tak profesionálně vydžourovaný, tyjo. Že to je až neskutečně pěkný. Tyjo, to snad tady takhle prokopu a půjdu. Tady normální. Tak. Výtah. Elevátor. Bum, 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 bum. Tak. Takže jo, já se s vámi loučím.
a našli jsme baráček domů. Baráček domů, co jsem to řekl? No, prostě jsme našli cestu domů do baráčku, který tu ještě teda není ten baráček, ale bude tu. Jo, mějte se pěkně a u pátého dílu zase ahoj. Takže ahoj a díky moc, že jste koukali čtvrtý díl a kdybyste chtěli vědět malý spoilery do pátého dílu, tak se můžete těšit, že já si offscreen nakopu nějaký věci, prostě dřevo a takovýhle věci a pokusím se zakonu po nějakých těch diamantech, takže pak bychom začali stavět baráček, takže nějak trošičku barák, pak bychom tam vykopili nějaký sklep a to už jsou pak další zase věci do dalších dílů. Takže děkuji vám všem ještě jednou, kteří přispěli na tikovce, vybral se fakt neuvěřených 79 tisíc a do 2 dnů budu znát přesný číslo, že v nějakém let's play to řeknu. Takže díky moc, že jste koukali včera na livestream, že jste přispěli, já jsem osobně taky přispěl, jak už jsem tam že jsem se účastnil, tak jsem poskytl doménu a taky jsem posílal nějaký peníze. Takže jo, já vám teda děkuji, že jste koukli tenhle díl a mějte se pěkně a ahoj.